Ahoj děti, probíráme stranu 60, nadepsanou F5, pokračujeme druhým cvičením, je to opět procvičovací cvičení, takže prosím přerušte video, vyřešte a za chvíli určitě řešení. Máte hotovo, na začátku jste si přečetli zadání, doplň znamenka plus nebo minus, tak, aby ten příklad byl pravdivý. Podíváme se na řešení. Já opět říkám příklady a vy si je kontrolujte. Takže začneme s prvním sloupečkem. 16 hodin minus 8 hodin rovná se 8 hodin, 3 hodiny plus 9 hodin rovná se 12 hodin, 18 hodin minus 9 hodin rovná se 9 hodin. Máte? Fajn. 4 minuty plus 7 minut rovná se 11 minut. 7 minut minus 9 minut rovná se 8 minut. 2 minuty plus 9 minut rovná se 11 minut. No a u posledního sloupečku jste možná museli více přemýšlet. 17 sekund minus 8 sekund plus 4 sekundy. Rovná se 13 sekund, 3 sekundy plus 9 sekund, minus 6 sekund, rovná se 6 sekund a 4 sekundy plus 9 sekund, plus 5 sekund, rovná se 18 sekund. Zkontrolováno, fajn a chyby nebyly, ještě větší radost.